Císařův pekář. Tam jsem dostala roli nebo pozvání k natáčení. To bylo velké překvapení, protože jsem předváděla tady na pražských veletrzích a najednou se tam objevili filmaři. Mě speciálně oslovil Jiří Brdečka. Hledali tam prostě vlastně takovej lepší kompárs pro dvorní dámy, pro císařova pekaře. My jsme všechny byli herečky a oni potřebovali, aby ty ženský vypadaly nějakým způsobem, aby uměli chodit, aby se uměli pohybovat v kostýmu. Tak. Takže dokonce nám, tehdy to měl točit Jiří Krajčík. Bylo uspořádané takové setkání s režiséra s těmi vybranými manekinami. My jsme se předtím vlastně neznali, jenom dvě jsme se znali společně. Já a paní Janečková teďka, která ještě žije, ale spoustě nám to přineslo jaksi nové známosti. Já jsem se poznala s panem Brdečkou a pan Brdečka mě zavedl na fotografování ke Karlu Ludvigovi, který se stal později mým manželem. Takže to byla celá vlastně osudová záležitost. Kostýmy dělal Jiří Trnka a vlastně ten film Jiří Krajčík připravoval velice důkladně, dokonce s choreografem Sašou Machovem, který nás učil ještě lépe chodit a vlastně zkoumali, jestli se dovedeme chovat taky císaři provokativně a tak dál. Měli jsme tam takové malé herecké zkoušky. V nějakých velkých tělocvičnách se to zkoušelo. No, při císaři to pak se šily kostýmy. Páruky nám dělali a tak dál. A já musím říct, že já jsem byla vlastně jedna z mála nebo jediná, která se, když jsem se setkala s filmem, při natáčení filmu, tak vlastně to určilo můj životní běh. Já jsem se tehdy vlastně o tu realizaci tak začala zajímat, že jsem potom šla do zaměstnání, hledala zaměstnání ve filmu a našla jsem ho tam jako klapka, potom skriptka, potom asistentka režie. A pak, když jsem viděla, že mě pánové nenechají dělat nic samostatně, tak jsem se rozhodla, že půjdu na filmovou školu a udělala jsem si FAMU. A vlastně jsem začala dělat film. Takže musím říct, že to vlastně císařův pekař to inicioval. Dokonce jsem se tam setkala ještě předtím, než jsem nastoupila na školu a než jsem začala dělat tu filmovou profesionální praxi. Takže jsem se setkala se všemi vlastně tehdy velmi zajímavými uměleckými osobnostmi kolem Jiřího Trnky a kolem Wericha. Takže tam došlo i k seznámení s Werichem a tak dál a s Karlem Ludvigem a ta společnost se stýkala neustále dál a dál. Při natáčení císařova pekaře došlo ke konfliktu, nevím, jestli s producentem nebo s Barandov, přímo vedení s režisérem, takže vlastně Jiřího Krajčíka vyměnili, což bylo pro nás velmi nepříjemné pro herce, protože on s námi ty věci připravoval jako jinak. Myslím si, že Frič byl velmi odtažitý, jako indiferentní. On to dělal jako profesionálně, ale jako nepiloval nic nebo nevyžadoval žádný výkon, zvláště ne teda od komparzu. Takže to vlastně nemělo už ten náboj jako takovej vášnivé práce, jo. Frič byl klidnej. A vlastně se tam objevoval vždycky až vlastně při ostrých natáčení, při ostrých scénách.
když to Krejčík tam opravdu zkoušel strašlivým způsobem, že docházelo až ke komickým situacím. U Krejčíka nebylo nesnadné dojít k konfliktu, protože on byl tak vášnivě zaujat tou prací, že on třeba vysvětloval něco, si pamatuju na jiných filmech, třeba na Boženě Němcové, si pamatuju, že vysvětloval Fabiánové, takže s ní až třásl s ní, s tím kostýmem. Takže vlastně ona přestala vnímat, co ji říká, a vlastně uvědomovala si jenom, že s ní cloumá, že jo. Takže tam on prostě byl ve víru vášni, no. A myslím si, že tak pořád je, že mu tak velmi záleží na tom, co dělá. A tak to přímo, až by byl schopen to znásilnit, tu skutečnost. Při tom natáčení vlastně my jsme čekali, všechny ty manekýny čekali, až přijde na ně řada, že jo. A já vlastně už tehdy jsem se tam vnutila do ateliéru a i při natáčení jiných scén než s námi jsem tam chtěla být a byla jsem tam přítomná. Jo, takže jsem sledovala to natáčení jako takové. A to vlastně byla ta základní iniciace, že mě to upoutalo. Ten film měl dva díly a ten druhý díl já jsem už potom neabsolvovala, nesezvali mě k tomu, protože já jsem se nějak, nebyla jsem tak jako in. Myslím si, že tam oni dávali dohromady ty manekýny, které měli čas a které neměli čas, jo, tam už prostě bylo větší množství publika, teda komparzu velikýho, který se ocital v tom ději, takže tam už nehrály roli takhle ty jednotlivé krásky na tom hradě, že jo. Jako v tom. Ale my jsme se stýkali dál a dál, ty komparzistky, my jsme se znali, takže jsme se vydávali a do dneška se některé vydáváme.